Dneska byl paddleboard v Svildiku. Zítra bude potápění. Ty jsi zvládl zachranářskou práci. Dneska jsme měli úlohu zachranu topícího, když jsem takhle začal křičet, že se topím. Ty jsi doplaval ze záchrannou vestou ke mně, kolem mě. Já jsem se chytil ručky a dotáhl si mě ke břehu. Šikovný psík, dneska budeš mít grilované masíčko za to. Filipku, ani jsem nevěděl, že se naučíš takové složité věci. No jo, Filip. Počku. Tak, Filipku. Nádhera. Krása, že, Fildiku? Podívej. Kačenky vzadu. Teplo, fajná vodička. Podívej, ryba, tam ryba. Pojď ku mě, pojď. Krásná vodička, taková super viditelnost, jak v moři. Už se těším na ten ponor, Fildík. Tady to voní po kačenách, že, Fildíku? Tímto zdravím Natálku. Natálko, je tu skvěle. Fildík říká, že by si tady jezdila s ním na paddleboardu. Tak snad někdy příště. Filda tady plaval nádherně, prostě se mu tady líbí. Tak Natálko, ahoj! Filda sleduje krmení kačen po ránu.